Takže čau, dneska vám ukážu, jak si na ponožky natočit hlavu. Takže pokud, kdybych to nestihla do 3 minut, tak vám natočím part 2, part 3, part 1, part 2, part 3. No to je jedno, jdem na to. Takže budu potřebovat 2 ponožky, nějaké dlouhé, hřeben na rozčesání, 2 gumičky na zauzlování, skřipec a gumičku pak na secvaknutí těch vzadu. Pokud máte umytou třeba den, 2 prostě hlavu, tak si ji trošku namokřite, protože to bude lepší, ale jenom malinko, ať to není úplně mokré. Jenom jestli malinko. Takže mám a teď jdu natočit, vemu si jeden pramínek, tak, secvaknu to, tak. Teď si vemu takovej asi pramen, aby to nebylo úplně největší. Tak, a motám. A vememe. Tak, já se starám si to, protože mě mamka volala. Vememe další pramen. Tak. Zas utáhneme pořádně. Doporučuji tomu, kdo spí na boku, si to dát dál teda od ucha. Já teda popravdě spím na zádech, takže já si to dělám tak víc uchu, ale popravdě, jestli moc spíte, tak bych vám doporučovala, jestli to nesepla. Ne, ještě bych doporučovala si to sepnout, protože tak nevadí. Tak. Tak máme to k hlavě. Tak. Tak. K hlavě. Tak bych doporučovala part 2. Bude hned za chvilinku.